Ano, Marcelko? Už je tady? Pochopitelně, a jde dovnitř. Ten člověk je. Čau, čau, tyhle, sorry, nestíhám. Tyhle, čau. Dobrý den, vy jste pan Luboš Verka? Dobrý den, děkuji. Prosím, posaďte se. Děkuji. Dobrý den, já jsem inženýr. Čau, já jsem Mára, těší mě, rád tě poznávám, kámo, ty vole. Takže, pane Hnízdo, vy byste se chtěl ucházet o práci v naší firmě na pozici finančního ředitele. Řekněte mi, jaké máte dosavadní zkušenosti s řízením financí? Prvně jsem pracoval v České spořitelně, poté jsem přesídlil do komerční banky, dál jsem se dostal do IBM, do Microsoftu. Hele, jako jenom jednu naší firmu jsem trošku potopil, takže jako s těma financema mám jako zkušenosti. Mluvím plynulé anglicky, německy, francouzsky, španělsky a teďka dodatečně se učím ještě rusky a finsky. No a pane Hnízdo, popište nám vaše silné a slabé stránky. Hele, silný. Umím vypít 5 panáků vodky pod 3 vteřiny. Slabý. Já vám děkuju, pane Verka, z naší strany nebo z mé strany. Je to pro tuto chvíli všechno. My se vám do týdně a 14 dnů ozveme. To se těšilo a uviděnou. I mě děkuji za skvělou. Pane Hnízdo, já bych vám rád jménem svým jménem pochopitelně naší společnosti poděkoval za to, jak jste se zúčastnil konkurzu na pozici finančního ředitele. My se vám v nejbližších 10 letech ozveme a doufáme, že naše vyjádření pro vás bude uspokojivé. Takže já vám děkuju a Marcelko! Marcelko! Si ukázat svůj vlastní robot.